Pozbuzujte ho. Jeď! Běží za vás. Proč tady měřím ten čas asi? Co když to nekopnu do té branky? Musím si probáno kopat znova? Ne, jenom jeden pokus. Ale ať nesestřelíš spoluhráče. Jo. Tak si někam radši ustup. Ještě kousek. Ustup si, no, ať to nemáš na. Teď. Netrefa a chytáme. Ty vole! Nechytáme, dobrý. Tak kdo přijde na trénink v úterý? A je teda pěkný dosnu, pěkný doploučku. Je no, dneska možná... Kolik to bylo bodů? Máte hodně, no, máte požehnaně. Nazbírali jste. No dobře, tak je to kolik? 50? Za 50, jo, za 50 nechycení a plus čas. Takže, Čas máte slušný. co máme, já bych řekl, že nejlepší času. Tvůj rekord určitě. To jsem dobrý. No, tak se vydýchejte, tak Aj my, ale stále jsme tam, vidíme tu a nějakých lidí, jdeme se spít. Ty je štátná hranica, jo? Ako se dostaneme na Slovensko? Ale tu napůjdeme po týchto autách. Že jdeme skoro hodinu. Fakt? Tak Kolik teď si jsme tu? zahrajete fanfrpál. Znáte Kolik pravidla? jsme tu? Znáte pravidla? Ne, Fanfrpál. vůbec. Pozbuzujte. To mě to nelítá. A pozor, ať se netrefí. Máš letět, ne běžet, letět! Odštartuj od zeme, leď! Pojede další auto. Ty se zkůvám. Jo. Ještě kousek. Dobrý, můžeš kopat? Jo. Kop! Dobrý. A připravíme na házení. No. Ještě? Házet. Ne. Kolisákem. O toho kolik? Na tonku. Dobrý. Vypadli. To. To je euro. To zkusí kopnout, to nejde ani z ruk, ani ze... My jsme hráli s takovýma balonama, že? Pozri na nohu, kámoško. jsem právě myslel, že se mi to bude... Aká lopta. Na blíztě si. Já už se Pionýři můžou 3krát, ale my jsme nebyli pionýři. že jste s těmi Turkami projeli. Tak. Jsou nějaký balony, my jsme Češi to kopou krásně, říkají, jak je tvrdý. Si ho pochvalujou. Tak kolko máme trestných bodů? No, hodně, nedivej se, škoda vám náladu. Co to je, Troma? V podstatě jediné, co si splnil, byl ten let a to ještě jako tak jako... Ani si se neodrazil, ani neletěl. Jak to má letět? Neletěl si, létají tady. Jak ty? No, ty se měl znášet jak holubička. Jo? A to s tím mě... Já jsem se že len nemám běžet. Tak když jsem mohl lietat, tak jsem rychlejší samozřejmě. Smol. Auto tady šlo, konečně jsem to pochopil, tak znova. Teď Áno, teraz opravdu, zmazať? Druhé kolo. Někdy se musí i takhle spolu. 3, 2, 1, teď. Harry, jedu, Harry. Tady přidej! Harry, drž si koště. O, dobrý Harry. Sej mi je. Prvně ty kopeš a pak já No, házím. tak radši ještě úzku. První kope, pak No, házím. prvně kope. Nemůžeme dohromady. Ne. A můžeš to chytat do hlavy. Jeď Harry, už tam budeš. Dobrý, kopem. Pořád se to. Jo. A Gól. házíme. O, ty jsi slabučký. Tak Jiří, vole, co to bylo, vole? Jiří, no. My to tady odřem a ty to takhle posereš. Ty Michal se hýbal, no prosím tě. To možný, jenom já ani házet tenisák. Cvič to doma s dětma. Ty vole, víš, jak to je lehký, no, tak No to je lehký. mě poslali toho Každý pravýho. Ježko, vypadej hodin Ale tenisák. ať to dojde Jak by mi pěšky. to hodil líp.
Nebudeme se tady, jsou úterý, čtvrtek tréninky. Všechno se dá ještě napravit. Příště jdeš ty. Jo, dobrý to bylo, vypadá. Už tady byly všechny posádky? Tak my jsme taky startovali poslední kolo. Všecko, co se po vás takže to si můžete jednou naše, vy si vylosujete. Musím se vylosit, protože já jsem ani nečet, takže to je jedno. Takže já si vezmu od vás to, co vylosujete. Tak. Ještě jedno máš Ještě vylosovat. jedno. Tak, a vy teďka máte čas, takže to si to rozpísat. Máte nám říct správně. Jak je to po těch, že jo? Samozřejmě můžete si to rozmyslet, můžete se domluvit. Není to tak, Premiér, že četl jste? Ne, to si to domyslel. Takže zkuste, jestli někdo si vzpomene. Máš i něco s tou Leviózou, že jo? A není to normálně, nevychází to z toho? Ne, nevychází. Ne? Z toho filmu, tak to nic. Jako z toho filmu ano, jestli jste viděli film, tak je to tam. Prostě některý jsou tam hodně často, některý jsou méně často, ale jsou... Jste ti nejlepší tam. Tam kufr tam někde nosil, to se nepamatuju. Jo, no. To tam... Aby zlehal od doma, to bylo takový idea. Říkáš Tak, takhle, aby to neviděli. obrazu baculaté dámy, ať se znáš. To bylo v tom, jak tam žral ty zákusky. Budeme A končit. Levióza tam něco takového. A nic víc nevybavuji teda. Horda Voldemora, nevím, jak se má zabíjet. A když bych měl pomoct tak, kdy jdu s koframa, tak je vezmu do ruky a odnesu. Tam nej, to je kouzlo. Začni říct prosím. To bych možná uznala. No až čekáme, až aspoň mě trošku, když tam bude nějaká Ne, tam je to drobná- první slovo, ne? A tu stále Levióza Jo, Wingardium Leviosa, nebo jak ta. Ještě, že mám ty děti, že na to koukají. To je u té tady. To je ta tlustá dáma, počkejte. To je tohle. To je tohle. To znášecí. Tohle je to znášecí, tak. No, Tam to nevím, teda, to aby to- nevíte, zkuste ještě. S kuframa to je jedně za ucho a vodní. To máte dobře, no. Tady to je dobře. Ale potichu, aby to neslyšeli ti vnúku a nemohli to slouchat. Jak zabil Voldemort? Takže to je dobře. On na něho šáhnul. Ne, nějaký kouzlo to bude jste říct. Jo? Ale v tom filmu mu šáhl na ksich. No, on řekl do pr a potom na něho šáhl. Tak ale zase to prý nemá moc natahovat, tak zkuste. Tohle to si vzpomenete, to tam taky je. Já nevím, že mu tam jenom nosil kufry, na to Tak to je jedno, že měli nebo něco jiného. Nějaký Wingardium zase. to už nebude. To už Wingardiumovi už jste měli jedno. Tam teda to jsme to nebyli. Ale bylo to tam. Rigidum si nějaký vzpomínám, ale to bylo tebe více. Ty kufry si ze schodu hledali. Harry, tady pomoc toho. To tam. Holky na to už měsíc nekoukaly. Tak zkuste. Já nevím. Nevíte? Já bych To už kecal. teda opravdu Nevíme. Tak se nedá nic. Dobrý, jedno Jedno máte. máte dobit, to jste dobří. Aldomohora? Ne, to bylo odemkni si dveře. To byly odemkni si dveře. No tak ještě přemýšlím, aha. No samozřejmě, Ale domů. stačí, až už potom bude ten výsledek, který řeknete, klidně si tak můžete vzpomínat. Ne, to bylo to na A. Adava Kedavra? Asi? Ne? No tak čekáme na další. No, dobrý. Ty odemkni si dveře, to bude ta Alohomora Jo. a otevři tajný kód Evaneska. Ne, takže máte jedno dobře a tady za to kouzlo, které jste řekli, tak to je kouzlo, které se nesmí vyslovit. A jo, to je to Abracadabra. Tak vy teď jste vězni, jeden z vás bude náš vězeň, protože za toto kouzlo se jde do vězení do Azkabanu, takže jeden z vás můžete si vybrat, tady zůstane s náma. To
Jako na celý zbytek už? Dokud se pro Dokud vás si nevrátí s propustkou. Pro vás se musí vrátit. Propustkou z cíle. Takže potom se musíte vrátit. Takže my si tady necháváme vězně. Záleží. No tak vy asi pojďte dopředu. Hlavně to nesmí být řidič samozřejmě, jinak No tak se a ty můžete zůstanu. rozmyslet, kdo tady zůstává. Nebo ještě se bude plavat. Mama, já si myslím, že tak to ne, taky jak chce, no, my to jedno. No buď to ty nebo já. Vy se nedostanete a musíte správně. Vytáhni Kdo z ten vás bude papír. táhnout, tak dáte a já vám ten přidám. Tak kde máme něco? Nejdu soutěžící. Ještě tak kdo? Mám si dovolím, prosím. Tak, jo, máte tady 3 a můžete se domluvit a potom nám řeknete správně. Všechny 3 nebo stačí? No, to Ale potichu potom, že už to předtím. Vám trošku ví. Ale nás tak tam vyjel to, Vím, Vinkulár. že Wingardium Leviosa. A vzhledem, to je dobře. To je dobře. To je 15 bodů. Máme. Přenes kufr, No, přenes kufr. lokomotor Jo. kufr. No, dobrý. Já jsem kouzelník. Zabij svého lorda Voldemorta. A Vanda Kevara nějaká? Je to Adava Kedavra. To je Ale podobný. že je to kouzlo, které se nepromíjí a dostanete se za něho do vězení, takže jeden z vás tady musí zůstat a je vězen. Takže budete pokračovat jenom 3. Takže jednoho z vás, kterého můžete nejméně postrádat, tady necháte. Je to tak, takže můžete rozhodnout, který vám který ho nám tady necháte, ale jinak jste nejlepší teda. No, Tady žádný vězeň není. Ne, vězeň příště vám odskočit, budete tady 2 vězni. zatím. Už, takže, My jsme bachařky. no, Tak kdo z vás volí? je to tak? No, tak já tady zůstanu. Chceme jet. Ne, opravdu nevím. Je to tak? Tady jeden vězeň jste taky. Je to zakázaný kouzlo. Nesmí se. To neukecáte, no. Já si myslím, že já nebo To na kameře, to nevím. Právě. Jeden z vás, který je nejméně Nevím důležitý. důležitý. Tak já tady zůstanu. A je tady nějaký bufet nebo taky tady blízko? Správně byste měli být tady v téhle, až to skončí tady v Tady je téhle voda tady k ohradě. dispozici. Ale je tady voda k dispozici a my vás jako nebudeme tady trápit, abyste tady stáli celou dobu. Jak se dostane zpátky? To se dozvíte. A v cíli. V cíli se to dozvíte. Že cíl je tady. Když se dostanu. Takže který z vás nám Já tady tady zůstane? Dobrý, který vás čeká tady. Zase vole, jo. Zašli někdo Dáhni si je. Tak zase to nejtěžší. Takže pomůžu. Tak, a co budu dělat? No kouzlo musíte říct jenom. Tak já nevím, co mám říct. Dám vám ho ještě jednou. Řekni rovnou, že Tak, doktuna. no takže můžete se domluvit, máte na čas. A máte správně ty kouzla říct. Ani nevidím. Měli jste to v tom vedníku No tak. takže třeba nic. Avada Kedavra. Dobře. Se můžete soustředit, vzpomínejte. To ani nevidím. Máte malý děti? Děti, jo, děti se na to dívají. Ty ne s nima, ty nehlídáš. Oni se dívají sami. Dívají se. Kdo ví na co? Alohomora. Ano. No, šibej na tlačko. Nevím, myslím, že jsem se neštudoval. Jsou tady dobří
Tak něco řekněte, já jsem řekl 2, dobře, Řekni tak ty. řekni jedno. Ne, nevím. Takže Určitě nevíte. to, no ne, tak něco. Tak Je to zkuste nějaký něco. vestikulou, je to podobný. Mně se to plete. teď myslím. Tak můžeš. Rectus sempra. No, ale... To jsem věděl. To je Rextus. Je to Jste Rextus si na taky. to nespojili. To je nejlepší. Nejlepší. Bohužel kouzlo zabít zlého lorda Voldemorta je kouzlo, které se nepromíjí, nesmí se vyslovit a dostáváte se za ní do Azkabanu. Takže jeden z vás bude náš vězeň. Proto tady trčí. Takže si můžete vybrat někoho, koho se nejméně postrádá. Teď se ukáže. Takže byli jste šikovní. Tak za takovou To Romá vylosujeme. Takže jeden Tak já z vás... řídím, ne? A jeden je nejslabší. Vy jste neodjeli už. Simona, vylosuj si, ty máš šťastnou. Vylosujte. Nám to roztáhneme, vylosujte si jedno Vylosuju ty, který jsem se naučila. Počkej, nedívej se na to, nesmí se. Potom hnedka. To je to. To čekej, něčem. Tak. No, takže tady máte 3 kouzla. A máte samozřejmě čekat na to, že to kouzla. Tam je voda. Co bys chtěl? Jo, voda je tady, takže to si To já můžete... vím. Toto, já vím. A ty nevím teda. Ty jsi měla otevřít dveře přece u auta za Jo. Jak to Ne, ty jsi to říkala, my si otevřeli ty dveře. No, Zajímavé. jak jsi to říkala? To bylo oko traktor. Ne, to bylo nic, to bylo něco, to bylo přenesený. Od samotor, to bylo to auto, to je Alohomora. A nemůžeš ty dveře přenést, aby... To je Alohomora. Když někdo otevře, Jo? tak je Já přeneseš. nevím, no nejsi to píše. A toto bude Zabít zlého Avara, ne, Ano, na traf. Urtvas Betchan. Avara Kevarda. Kedavra. Kedavra. Avara Kedavra. No. Adara Kedavra nebo Avara Kedavra? Jo, už to řekli dobrý. No, to je tady toto, to je toto. Dobře. Je to Adava Kedavra. Adava No, Kedavra. my jsme to řekli. Otevři tajný vchod. Tam to bylo, já nevím, teď si myslím, že to bylo jako zavřít. anebo Tady toto je otevřít. expecto patronum. No, výborně. A toto si to... Nebudu to jsou ty tři. No, co? Aloha. Aloha. Alohomora. Alohomora. A toto nevím, jak toto si myslím, že teda... To bude zranda. Tady budete mít za úkol čarovat. Kdo z vás? Nemůžeme všichni 3, nemůžeme si napovídat. Můžete. Musíte se napovídat. Vytáhnete si kouzla, 2, tady. Kdo z vás chce vytáhnout a potom nám jedno vám tomu přidáme a vy nám 3 kouzla. Vašich 6. A můžete si samozřejmě radit domlouvat. Já si daří. Takže kdo z vás? Sedím. To je volenka.